Čau ľudia, ja vás zdravím a vítam pri novom gameplay z hry Mafia 1. Tentokrát si natočíme misiu číslo 3, áno 3, dobre, ešte viem počítať, OK. Takže bude to teda misia číslo 3. Toto všetko sme už prešli, môžete to nájsť na mojom novom kanáli, teda Styx TV, a samozrejme dajte lajky, odbery, komenty, všetko možné. A teda my ideme ideme na to. Takže máme tu uprchlíka a tu máme teda tu prestávku. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Písky. A dobrou má čapku, no. Shit, tak to jsou zabuzené. Tak tě máme, parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivý občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. A já musím zdrhat před těmi buzrantami. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj věk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. Ináč dúfam, že ma tu bude celkom už dosť dobre počuť, pretože som ešte viacej stišil zvuky v hre. A ináč, kto to chce prejsť, tak takéto vyhýbanie môže pomôcť, pretože sa vyhýbam tým guľkám, čo po mne strelajú tí buzranti, ktorí vyrazí, ale tak je to mafia, takže tu na mňa vybehne auto, takže musím byť pozrieť, na to vyrazilo. Tam ten tamojčík si uľavuje, štíka tam. Štítam teda. Môžem to pomôcť aj ako to nevie prejsť, tak si pozrie videjko a automaticky vie káde. Ten tam buzik trošku stojí, videli ste, on to na mňa rozmachol, to čo bolo? A tento gameplay je taký, myslím, že trošku kratší, takže uvidíme čo ďalej. Neviem, či sa už po tomto nezačne nová misia. Môžem tamto, dúfam, že ma nezrazí auto. What the fuck? OK, to by sme už mali prejsť. Áno, stihli sme to, výborné. Takže sme u Salieriho baru. Běž a doraž ho. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobré situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluků, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. A tu sa nám už si začne nová misia, takže fakt tento gameplay bude krátký, neviem či asi áno sa tu začne, no. Áno, takže tak to OK, to si už ukončíme. Takže tu sa nám začína teda nová misia už, ako ste si mohli všimnúť. A teda tento gameplay bol taký trošku kratší, som myslel, že to bude dlhšie, ale teda nevyšlo to. Takže teda, ako som už hovoril viackrát, gameplay budú vychádzať teda stále každé 2 dni.
Komu sa dejko páčilo, zanechajte like, odber, po prípade nejaký ten koment. Ja dúfam, že sa to ten kanál nový rozrastie a teda ja sa s vami učím zatiaľ. Čus.